Za co sakra chce makléř tolik peněz? Podobné otázky slýchám dnes a denně. S kolegy jsme se nad odpovědí na tuto otázku trochu blíže zamysleli a výsledkem byl tzv. Checklist realitní transakce. Jedná se o velmi podrobný seznam všech kroků, které musí makléř učinit v rámci každého obchodu. V dnešním videu bych se s vámi rád o tento seznam podělil. Pojďme se na to podívat. Vždy to začíná prvním telefonátem a domluvení si schůzky s klientem. Na tuto schůzku je zapotřebí se důkladně připravit, prověřit data z katastru nemovitostí, podívat se na mapy a prověřit další důležité skutečnosti. Na první schůzce klienta důsledně vyspovídáme a uděláme analýzu jeho potřeb a přání, abychom pro ně mohli najít to nejlepší řešení. Po první schůzce s klientem začíná další část naší práce – analýza nemovitosti. Zakoupíme list vlastnictví na katastru nemovitostí, vypracujeme odhad tržní ceny, navrhneme prodejní strategii a vše zpracujeme do tištěné prezentace, kterou představíme klientovi. Jdeme si domluvit další schůzku. Na druhé schůzce klientovi vše odprezentujeme a domluvíme si přesné podmínky spolupráce. Vyžádáme si další potřebné podklady, jako jsou štítek energetické náročnosti, plánek, prohlášení vlastníka či rozpis záloh. Nyní nás čeká plánování a realizace realitního marketingu. Vše si s klientem na začátku domluvíme a podle toho také realizujeme, ať už se jedná o focení, videoprohlídky, záběry z dronu, půdorysy či vizualizace. Než se nemovitost objeví v inzerci, rozesíláme ji jako podpultovou nabídku našim dlouholetým klientům a klientům, kteří mají již zajištěné financování. A je to tady, nemovitost je v inzerci. Inzerujeme ji na více jak 10 realitních serverech i sociálních sítích. Tím to ale nekončí. S inzerátem je zapotřebí pracovat, pravidelně ho topovat, vyhodnocovat statistiky, zasílat report klientovi, v případě potřeby obměňovat či restartovat celou inzerci. Máme první zájemce. Nyní si můžeme domluvit prohlídky a musíme se na ně řádně připravit. Příprava začíná již u nás v kanceláři vypracováním propagačních materiálů. Ať už prodáváte chatu či luxusní vilu, tištěná profesionální prezentace nemovitosti by měla být samozřejmostí. Prohlídky nejsou jen o otvírání dveří a vpouštění zájemců dovnitř. Je to především o komunikaci, prověřování zájemců a hledání cest, jak celý obchod zdárně dovést ke konci. Po prohlídkách vždy informujeme klienta o tom, jak probíhaly, jaké byly reakce a dalších důležitých skutečnostech. Máme vybraného zájemce a nyní začíná další část našeho obchodu. Je zapotřebí připravit rezervační smlouvu a realizovat kontrolu dle AML zákona. Jakmile si odsouhlasíme znění rezervační smlouvy, dojde k jejímu podpisu a složení rezervační zálohy, můžeme přistoupit k vypracování další smluvní dokumentace, především kupní smlouvy a smlouvy o advokátní úschově. Do celého obchodu nám často zasahují také banky, ať již na straně prodávající či na straně kupující. Z tohoto důvodu je často nutné učinit další kroky. Mezi ně patří například vyčíslení stávajícího úvěru, souhlas se zcizením a zatížením, odhad ceny nemovitosti pro banku novou, vypracování zástavních smluv a podobně. A máme podepsáno. Co přijde teď? To závisí především na formě financování. Zpravidla to ale bývá podání zástavních smluv na katastr nemovitostí, načerpání vlastních finančních zdrojů do advokátní úschovy, načerpání bankovních zdrojů či vyplacení banky bankou. Jakmile máme financování zajištěno, můžeme podávat na katastr návrh na vklad vlastnického práva. Na katastru nám všechno běží a je na makléři, aby si pohlídal veškeré lhůty, ať již přepis nemovitosti či výmaz zástavního práva. A blížíme se k závěru. Jakmile je nemovitost převedena na nového vlastníka a je vymazáno původní zástavní právo, můžeme opatřit nový list vlastnictví a dát pokyn k výplatě finančních prostředků z advokátní úschovy ve prospěch strany prodávající. Peníze jsou převedeny a my můžeme jít předat nemovitost. Co to obnáší? Kromě fyzického předání nemovitosti a klíčů, také například předání veškerých podkladů k nemovitosti, přípravy předávacího protokolu, opisu stavu energií či asistence s jejich převodem na nového vlastníka. Máme předáno, obchod je u konce. Tak co, stále si ještě myslíte, že si realitní makléř svou provizi nezaslouží? V některých případech máte možná i pravdu. Schválně, podělte se v komentářích o své zkušenosti a názory, já se rád přiučím. Pro ty z vás, které checklist zaujal, přidávám pod video odkaz ke stažení. Přeju hezký den.